Úvod. Dobrý den, vítám vás u tohoto edukačního videa zaměřeného na herní činnost jednotlivce, konkrétně správnou techniku střelby v basketbale na 2. stupni základních škol. Ve videu si ukážeme zásobník cviků, které půjdou od nejjednodušších po ty složitější cvičení, jak lze žáky naučit správně střílet na basketbalový koš. Průpravná cvičení střelecké techniky pro začátečníky. První, střelecký pohyb bez míče. Žák zaujme správný střelecký postoj, takže dolní končetiny jsou na šíři ramen. Dolní končetina shodná se střeleckou horní končetinou je v mírném přednožení a následuje simulace odhodového pohybu do propnutí loketního kloubu. Druhé cvičení, střelecký pohyb s tenisovým míčkem. Žák opět zaujme správné střelecké postavení, v odhodové horní končetině drží tenisový míček, takže prsty střelecké horní končetiny jsou mírně roztažené a simuluje střelecký pohyb. Cvičení třetí, střelecký pohyb s basketbalovým míčem. Žák zaujme správné střelecké postavení, basketbalový míč drží v horních končetinách, takže střelecká horní končetina je pod balónem a nestřelecká horní končetina na straně balónu. Následuje simulace střeleckého pohybu do propnutí horních končetin. Cvičení čtvrté, střelecký pohyb s medicinbálem. Žák zaujme správné střelecké postavení, medicinbál drží v horních končetinách, kdy střelecká horní končetina je pod medicinbálem, nestřelecká na straně medicinbálu a opět simuluje střelecký pohyb do propnutých horních končetin. Cvičení páté, střelecký pohyb s odporovou gumou. Žák má odporovou gumu ve střelecké horní končetině v dlani mezi ukazovákem a palcem a simuluje střelecký pohyb. Odporová guma není příliš proplá ani příliš volná. Cvičení šesté, střelecký pohyb s tenisovým míčkem proti zdi. Žák drží tenisový míček ve střelecké horní končetině a provádí střelecký pohyb s odhodovou fází proti zdi. Balónek opět po odrazu od zdi chytá a provádí pohyb znovu. Cvičení sedmé, střelecký pohyb s odporovou gumou okolo zápěstí. Žák provleče pravou i levou horní končetinu odporovou gumou, následně dá horní končetiny do takové vzdálenosti od sebe, aby odporová guma byla v mírném odporu a simuluje odhodový pohyb horních končetin. Nejprve se zaměřuje na správnou techniku bez míče, čili aby ruce šly z 90 stupňů v propnutí lokte do maximálního propnutí a následně si vezme basketbalový míč, expander je stále okolo zápěstí a simuluje střelecký pohyb. Průpravná cvičení střelecké techniky pro mírně pokročilé. První cvičení, střelba basketbalovým míčem z bezprostřední vzdálenosti na koš. Žák zaujme správné střelecké postavení po obvodu půlkruhu pod košem a následně provádí střelecký pohyb s basketbalovým míčem na koš. Snaží se trefit koš z 45 stupňů ze strany desky zprava, následně přímo proti koši a následně ze 45 stupňů z leva desky. Nejprve střílí o desku a následně na čistý koš. Cvičení druhé, střelba tenisovým míčkem na vyznačené místo. Žák zaujme střelecký postoj zhruba 2 metry od pevné opory, na které si vyznačí místo. Následně provádí střelecký pohyb se správnou technikou, čili propnutí střelecké horní končetiny. Následně se žák přesune pod basketbalový koš, stoupne si na obvod půlkruhu a provádí střelecký pohyb s tenisovým míčkem na basketbalový koš. Cvičení třetí, přihrávky ve dvojici s medicinbálem. Žáci zaujmou správný střelecký postoj na vzdálenost 2 až 4 metrů a následně si přihrávají medicinbál tak, jako když by simulovali střelecký odhod basketbalového míče na koš. Čtvrté cvičení, přihrávky ve dvojici s tenisovými míčky. Žáci zaujmou správné střelecké postavení na 2 až 4 metry
a přihrávají si tenisový míček, jako když by stříleli na basketbalový koš. Cvičení 5. Střelba na koš s odporovou gumou okolo pasu. Žák střílející na koš si umístí odporovou gumu okolo pasu zhruba do oblasti kyčlí, tak aby jej nelimitovala ve střelbě, a jeho partner ve dvojici uchopí odporovou gumu za ním tak, aby odporová guma netvořila příliš velký odpor, ale současně, aby nebyla úplně volná. Následně zaujme správné střelecké postavení na půlkruhu pod košem a vykonává střelecký pohyb s basketbalovým míčem z 45 stupňů zprava desky, poté přímo na koš, poté z levé strany desky. Nejprve žák střílí s pomocí desky a následně střílí na čistý koš. Opět dbá na správnou techniku střely do propnutí loketního kloubu. Průpravná cvičení střelecké techniky pro středně pokročilé. Cvičení 1. Držení tenisového míčku a střelba basketbalovým míčem. Žák zaujme střelecký postoj, v nestřelecké horní končetině drží tenisový míček a ve střelecké horní končetině s prsty odtaženými od sebe drží basketbalový míč. Následně simuluje odhodovou fázi basketbalového míče na koš. Poté se přemístí pod basketbalový koš na obvod půlkruhu a střílí na basketbalový koš z pozice 45 stupňů z pravé strany desky, následně přímo na koš a následně z levé strany desky. Nejprve střílí s využitím desky, následně na čistý koš. Opět dbá na propnutí střelecké horní končetiny v loketním kloubu a ohnuté zápěstí. Cvičení 2. Dynamický odraz a střelba medicimbalem proti pevné opoře. Žák zaujme správný střelecký postoj ve vzdálenosti zhruba 1 metru od pevné opory. Následuje pokrčení dolních končetin v kolenním kloubu a dynamický výskok vertikálně vzhůru. Po dopadu žák simuluje odhod medicimbalu proti pevné opoře. Žák dbá na propnutí horních končetin v loketním kloubu. Cvičení 3. Kombinace skoku a střelby s odporovou gumou okolo pasu. Střílející žák si stoupne na čáru trestného hodu a odporovou gumu si umístí okolo pasu zhruba ve výši kyčlí. Jeho kamarád odporovou gumu drží mírně napnutou, tak aby nebyla příliš naplá, ale nebyla ani příliš volná. Žák střílející na koš vykoná poskok vpřed a střelu na koš. Cvičení 4. Střelba na koš po přihrávce. Žák stojí od basketbalového koše ve vzdálenosti, z které dokáže technicky správně vystřelit. Při zpracování přihrávky si vždy mírně poskočí do správného střeleckého postavení nebo provede mírný nákrok. Následuje odhod basketbalového míče na koš. Cvičení 5. Střelba na koš po driblinku na místě. Žák stojí 5 až 6 metrů od basketbalového koše v mírném podřepu. Provede 3 driblinky na místě svou dominantní rukou, při zpracování balónu si mírně poskočí a následuje střelecký pohyb basketbalového míče na koš do proplých horních končetin. Cvičení 6. Střelba na koš po driblinku z pohybu. Žák stojí za 3bodovým obloukem čelem ke koši. Vykoná 2 až 3 driblinky na místě a následně se rozběhne směrem ke koši. Udělá 1 až 2 driblinky v pohybu a zastavuje nejprve levá dolní končetina, následuje pravá dolní končetina, která je v mírném přednožení a střela na basketbalový koš do proplých horních končetin. Průpravná cvičení střelecké techniky pro pokročilé. Cvičení 1. Střelba na koš po střelbě medicimbálem. Žák zaujme střelecký postoj pod košem na obvodu půlkruhu. Nejprve vystřelí 2 střelecké pokusy na koš s medicimbálem, následně si vezme basketbalový míč a vystřelí basketbalovým míčem na čistý koš. Žák střílí z pozice 45 stupňů z pravé strany desky na čistý koš, poté střílí přímo naproti koši, opět na čistý koš a následně střílí 2 pokusy medicimbálem a 1 pokus basketbalovým míčem z 45 stupňů z levé strany desky, opět na čistý koš. Pohyb končí opět propnutím střelecké horní končetiny a pokrčením zápěstí.
Cvičení druhé, střelba s driblinkem s odporovou gumou. Žák s basketbalovým míčem stojí za 3bodovým obloukem a odporovou gumu má uchycenou okolo pasu mírně nad kyčlemi. Vykoná 3 driblinky na místě a následně se rozbíhá směrem ke koši s odporovou gumou mírně napnutou. Rozběhne se, vykoná 2 driblinky v pohybu a následně zastavuje přes levou dolní končetinu a pravou dolní končetinu. Následně střílí na koš. Třetí cvičení, střelba basketbalovým míčem po náběhu a zpracování přihrávky. Žák bez míče stojí za 3bodovým obloukem a nabíhá si do střelecké pozice, která je 2 až 3 metry od koše. Dostává přihrávku, tu zpracovává buď to mírným naskočením na obě dolní končetiny, anebo levá, pravá a následuje střela na koš. Čtvrté cvičení, střelba basketbalovým míčem po změně směru. Žák stojí vždy 3 až 4 metry od basketbalového koše, nejprve 45 stupňů z pravé strany desky, následně přímo proti koši, zhruba z čáry trestného hodu a následně 45 stupňů z levé strany desky. Žák stojí rozkročném, basketbalový míč má v horních končetinách a následují změny směru. Nejprve žák dribluje z pravé ruky do levé ruky, to provede minimálně 3krát, poté zpracovává balón, takže si poskočí na místě, zpracuje míč a vykonává střelecký pohyb. Druhou změnou směru je dribbling 8 pod dolními končetinami. Opět si poskočí při zpracování míče a jde do střelecké pozice, kterou zakončuje propnutím horních končetin a zápěstí mává míči. Poslední změnou směru je prohazování míče za zády. Opět při zpracování míče žák poskočí na místě, tak aby pravá dolní končetina byla v mírném přednožení před levou dolní končetinou za předpokladu, že střelecká horní končetina je pravá, a poté střílí basketbalový míč na koš. Opět zakončuje propnutím horních končetin. Cvičení páté, střelba přes obránce. Střílející žák stojí za čárou trestného hodu a obránce zhruba 2 až 3 metry od koše naprosto nehybně. Žák nabíhá na obránce, zhruba metr před obráncem zastavuje levá, pravá a následuje střelba přes obránce. Cvičení šesté, střelba soutěžní formou. Soutěž trojic. Hráč bez balónu začíná na půlící čáře a zbylí 2 hráči s balónem stojí pod košem. Hráč bez míče se rozbíhá k jednomu ze svých spoluhráčů, dostává přihrávku, tu zpracuje nášlapem levé a následně pravé dolní končetiny a střílí na koš. Poté přebíhá na druhou stranu a provádí totožné zakončení. Soutěž jednotlivce. Žák stojí s basketbalovým míčem pod košem, odtud se rozbíhá na půlící čáru, kde se otočí a běží zpět na koš. Zde má možnost zakončit buď to dvojtaktem, nebo střelbou za 2 či za 3 body, opět došlapem přes levou a následně pravou dolní končetinu. Následuje soutěž dvojic, kdy žák s míčem stojí pod basketbalovým košem a žák bez míče stojí na půlící čáře. Odtud se žák bez míče rozbíhá směrem ke koši, dostává přihrávku do pozice, do které si sám zvolí, zastavuje opět buď to naskočením na 2 nohy, anebo zastavuje levá dolní končetina jako první a do přednožení jde pravá dolní končetina a následuje střela na basketbalový koš. Žák vždy po střele odbíhá opět zpět na půlící čáru, odkud se vrací do následující střelecké pozice. Poté, co aktivní žák vykoná předem stanovený počet střeleckých pokusů nebo předem stanovený počet proměněných košů, se žáci ve dvojici střídají a totožné cvičení vykonává žák, který byl předtím nahrávačem, tak se nyní stává aktivním střelcem. U každého cvičení apelujeme na správné zastavení, čili náskokem na obě dolní končetiny současně, anebo zastavení přes levou a následné přednožení pravé. Děkuji za shlédnutí tohoto videa a všem učitelům tělesné výchovy na 2. stupni základních škol přeji hodně zdaru při učení správné techniky střelby na basketbalový koš.